Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme dost divnou hru, jo, můžete si všimnout. Máme tady hru s názvem Bulked Up a tady jde o to, že tady třískáme okolo sebe, všechno ničíme, ale nejdřív si prohlídeme ty naše namakaný nohy, jsem chtěla říct, jo, tak ne. Já jsem z tebe dostal nějaký krystaly. Počkej, jdem si to prohlídnout, jo. Ale co to je? Máme 5 prstů na noze, což je jako dobrý a pozitivní, bych řekla, ale namakané nohy to... jsou hrozný a vůbec jako i to tělo, máme takový menší hrb, protože máme takhle ty křídla udělený a ta hlava mrňavá je fakt hrozná. Ale no, mátečko, tě můžu maky bránit, čum. No, moc ti to zatím nejde. Ale jinak já jsem tady sebrala nějakou tuhletu sošku, jednu z 12, takže já bych si asi chtěla spíš jako, že sebrat všech 12, pokud by bylo možno. Asi a zkusíme jo. Si tady teda, jak se tříská, jo, jedničkou. Dík, Máky. Jde. Jinak, jak se ti líbí tvé namakané tělo? Jo, takhle můžu chytit. No, hrozně, když jsem ho teďka popsala, poslouchal jsi mě vůbec? Jo, poslouchal, ale jako je to... Fakt divný, když máš takovýhle svaly. A běháme jak... Jak? To radši nebudu komentovat. Mám pár výrazů, který bych asi použila, ale radši to používat nebudu. Jinak tady jsme asi očividně v nějaký vesničce a jsou tady teda i normální klasický lidi, který můžete třískat na potkání. Vypadá to na to. Takže asi řekla bych, že to bude... Tahle ta hra určována nebo směřována k lidem, který jsou trošku násilnický, ale můžou si to vybít v té hře, což je jako dobrý, jinak tohle vypadá dost komicky. Jinak teď jsem zjistil, že když budeš mít dostatek těch krystalů, no. Takových těch modrých, jak, jakoby když něco zničíš, tak vám no. Se z toho jakoby spavne modrý krystal a... tak za ty krystaly si potom, když dáš vlevo takový ten nákupní košík, no. Tak tam máš jakoby možnost doekvipujít a tam si můžeš vybrat jako nový schopnosti v fouzovkách. Jo, koukám a na to. A to si můžeš kupovat za nějaký určitý počet, no. Ty kráso, já si teda cíleně běžím pro nějakou sošku, kterou jsem teda opět viděla, tak už mám teda 4 z 12. Jinak, Vendo, můžu tě najít opět někde v tom městě, nebo tak? Jo, já jsem tady furt neustále... Furt jsi na tom stejném místě, jo? Tak ne, jak to kousek o tam tuď. Kousek o tam tuď, ok, tak my k Vendovi teda doběhneme a dáme mu tady jako dáreček, můžeme s ním skákat, jo, v rámci možností, ano. Maki, zjistil jsem novou věc. Kde seš, prosím tě? No. Já vím, že jdeš ke mně, já to vím, ale kde seš? No, tady u baráčku. Nevidím tě. No, to bude asi ono, proto k tobě jdu. Jo, tamhle. Ne, to nejseš ty. Já už tě vidím. Vole, já ti ho taky seš. Nesu. To je můj dáreček, chápeš, já ti ho taky nesu. Na, vem si ho. Wow. Zlomil jsi mi nohu. Je. Yeah. Jako... Vážně nás to napadlo stejný. Zajímavá poza. To je ono. Zajímavá poza, ano, napadlo nás to stejné. Bože. Jo, já ho můžu i házet, vidíš, to jsem ani neskusila. Já jsem fakt jenom ho čapla, když to tak řekněme... No prostě, jak to tak asi je očividné. A je to fakt ale hrozně divná tato minihra, jako když si vezme, že můžeš být takhle namakaná prostě v Robloxu. To je pravda. To je fakt šílený. Já cíleně teda běžím zase pro tamhle tu sušku. O, oni tady padají i nějaký meteority nebo něco takovýho. Co? Tady se teďka totálně sem něco zřítilo a je to teda opravdu meteorit. A můžu jdu k tobě. Já bych ho chtěla jako rozbít, jo. Hele, krystal. Já ti jdu na pomoc. Počkej, hodíme po něm toho panduláka, jak jsme ho mohli držet. Ne, já to chci rozbít, ale sebrala jsem z toho krystaly. Tak ještě třeba, o, ono to opět praská, takže to fakt musíte roztřískat. Je tak dík. Můj bože, o můj bože, počkej, ne to fialový chci, batlové. Pardon. Mám nějaký schopnosti, 5 z 12. Hej, neber mi moje věci. Mám nějaký granát, no, hele. To no. Jsou moje věci. Pardon. Dobře, zkusíme granát, jo? Whee! Maki, viděla jsi to? Jo, já jdu tady pro tuhle sošku, která tady na mě čučí. A tady mám nějaký jiný granát ještě, počkej, koukej se na ten barák. Oni tady jsou i questy, a takže jo. Vlastně to není jenom cílená, jenom abyste se třískali, ale vlastně za účelem questů budete se stále třískat, ale
chápeme se. Jo, hele, koukej ten barák znova, jo? Ano, vidím. Viděla jsi to? Jo. Docela zajímavý. Jako, velmi pěkné. Jinak ty granáty by mě zajímalo. Ty si je můžeš kupovat. No vidíš, ale my jsme je dostali zadáčo v podstatě. Jo, dostali. Ty granáty, dávej to do ty baráky. Já to chtěl hodit na tebe. Ale to mi nic neudělá. Na ty baráky to dávej, protože ten barák, když se zničí, tak ti to dá právě ty krystaly, víš? Jo, taky jo. No, čuž na to, protože čím víc toho zničíš, tím víc jich dostaneš. Jasný, Počkej, mám ještě jednu věc. Mám takový, já nevím, co to je, jako... Neber mi barák, vím se svůj. Hej, počkej. Já k tomu radši jdu, protože nevím, co to udělá. Černá díra. Hustý sakra, ale mě to vzalo taky. Ale já chci ty krystaly, vole. Ne, krystaly moje. Maki a její krystaly. Ano. Ty, ale víš, kolik už mám? Kolik? 1300. Aha, já mám 1900. Už mám 2000. Cože? Ale tak já nic nerozbíjela, jo, takže... Jo, to je pravda, ty jsi furt jenom chodila kolem. Jo, já jsem sbírala tam ty... Nevím, co to bylo. Jo, ty sošky. Jo. Ty zlatý sošky jsem sbíral, tak teďka aspoň takhle můžeme brát taky, sice ty krystaly se mi schovávají pod ty kusy, jak se to, pod tu zeď, nebo chápeme se? Jo, nějaký. Takže to je takový jako, napřed, že to vlastně neseberete pořádně, když se to tak vezme. Já jsem zničil skoro celý barák. Já jsem to tady hodila na něco, co jsem vůbec jako nechtěla, jo? Jinak ty můžeš tou dvojkou sbírat i různý věci, hele, já jsem sebral televizi. Koukej, Maki, pojď hodím po tebe televizi. Počkej, dvojka, ukáž. A já mám stůl. Ale, užij si televizi. Užij si stůl, jo. No má, Maki, víš, co je tohle ten simulátor čeho? Tohle je simulátor toho, že kdybychom náhodou šli někdy spolu do posilky, jak bychom dopadli. Jo, jasný. A pak bychom se takhle mlátili doma. Víš? A doma? Jo, má, prostě budeme takhle nasteroidovaný, budeme brát lidi do ruky a budeme je po sobě házet. Ne? Takhle by to nedopadlo? Asi lidi, jako jo, možná. Lidi, napište do komentářů, pokud byste chtěli, abychom k vám někdy domů přišli a házeli s váma, jo? Takže abychom věděli, kam máme přijít, až budeme brát ty steroidy, jo? Dej si to z první osoby. To je fakt divný. To je divný. Myslím, že nevidím. Nějaký červený jsem krystal sebral. Jo, to už jsem taky sebrala. Jinak... nevím ty questy teda, počkej, mám fláknout 10 hráčů. Stůl už, teda stůl, ten barák už nemůže stát. Jo no, počkej, Maki, já tě mám 10krát fláknout, tak vstaň. Tak a pojď sem, tak. Ne, já jsem tě chtěla třísknout. Ještě 3krát, pojď sem. Ne, pojď sem. Ještě jednou. Tak pak já do tebe budu třísknout, jo? Můžeš, hej, zmetku. Dobrý, mám to. Takovou kopačku jsi mi dal. Můžeš si mě flákat. No má tisícovku. Počkej, taky něco přidává. Tisícovku jsem za to dostal. A jo, počkej, srdně měl bych stát, že jo? Mám si prej teďko sebrat nějakou, já mám, kolik mám peněz? 4300, já mám quest na to, že když budu mít potom moc dávat kopačky. Jo. Za 5000 si můžu koupit. Ale já tady něco seberu, zrovna ten granát očividně. Bych ráda jako sebrala, ale nějak moc to nejde. Jinak taky je quest na to, že máš házet s 10 těma lidma. Takže ty malý NPCčka, tak normálně si je vezmi a házej s nima. A mně už... se asi ty questy nedělají. Jak to? Já furt mám 0 z toho. A divný. Stává se. Dobře. Jinak je tady ještě něco jiného, jo? My tady můžeme i vyskákat asi sem nahoru, to dělat teda nebudeme, jo? Protože to by trvalo za prvý strašně dlouho a navíc zase tak zdatný ve skákání nejsme, jo. Takže jako obíčko. Ano, obíčko. No to by dobře nedopadlo. To by dobře nedopadlo, přesně tak. Zvlášť, když máme takový svaly. Opravdu ano. A jinak ty zlatý sošky už nevidím. Asi budou někde třeba tady v lese, jo, řekněme. Budou někde secret schovaný podle mě, no. No, třeba, ale spíš asi když proběhnete ten les, tak to tam asi najdete, nebo třeba i v budově můžou být, to nevím. A zjišťovat to nebudu, takže nebudu prolejzávat každou budovu, já chci jenom pokosit tenhle ten barák. A kde seš teďko? Zase na začátku. Jsi zdala respawn? Ne, doběhla jsem sem.
Já se jsem respaven, abych tam byl rychleji, co se mi nechce čekat. Okej. No a Vendo, chceš ještě něco si zkusit tady jako... No na tobě, počkej. Už běžím k tobě. Dobře. Hele, koukej, ti ukážu jednu takovou krásnou... Já mám 2500. Jo, hele. Jsem neviděla, sorry. Jakže neviděla? Ještě jednou. Čum, hele. No jo, ty jsi to už pořídil. Hele, můžu ti čapnout. Zkus. Ne, tak do mě nekopej na ty vole. Pardon. Ne. Ne, tebe nemůžu. Jsi moc velikej. Počkej, ještě dvakrát ti mám kopnout a mám quest. Nebudeš do mě kopat. Maky. Nebudeš do mě kopat. Pocit, já si kopnu do makiny. Máš jaký pěkný křídla, víš o tom? Nic jsem o tom mluvila. No ne, aby. Tak, bum. Ne, máky. Kop... Nebudeš do mě kopat. Dostaneš já kopačky. Já se odpojím, nech toho. Je, hele, tam máme meteoroid. No, meteoroid? Meteoroid, to co to je za meteoroid? Lidi, napište mi do komentářů, co to je meteoroid. Já sám nevím. Doděláme tenhle ten meteoroid a asi bych to ukončila. Ne, Maki, meteoroid. Ne, meteoroid. Ne. Meteoroid, nauč se slovovat. Ok, jdeme rozmlátit, já budu kopat do něj, jo? Jo, dobře, kopej do něj. O, tak to bylo rychlý. To teda, teďka hezky sbíráme. Wow. A musíš chodit u mě? A ty chodíš u mě? Ne, ty chodíš u mě. Ty kráso, hodně granátů, mám nějaký novej. Jo, já taky. Čekej, to schválně zkusím, a tady na tohle tý, na tom baráku, vypadá jo? To trošku jak postavička z Among Us. Hele, bum. To je granát, který můžeš detonovat na dálku. Jo, tak to je přesně on, který mám. Postavička z Among Us? No, trošku to tak vypadá, takový okýnko tam je. Jo. To je černá díra. Červí díra. Tak. Okej, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Třeba si to zahrajte, pokud máte náladu na takovouhle prostě jenom třískačku. Já si myslím, že nám to jednou stačí. Mám palivo. Házem. trošku jsme se málem trefili. No nic, mějte si krásně a my se vidíme do všeho videa, takže čus. Čus.